Bojíte se rádi? Každý se bojíme. Ať už máme strach z běžných věcí, které se nám dějí v každodenním životě, či paranormálností, vždycky se najde něco, po čemž máme takový ten divný pocit v žaludku. Takové sevření. A jelikož jsme zvídaví, tak mnohé z nás fascinuje to, čeho se bojíme. Ostatně, proto jste taky tady, ne? Vzpomínáte si například na dobu, kdy jste narazili na strašidelné příběhy? U každého je to různé, ale když se nad tím zamyslíme, se strašidelnými příběhy jsme se setkali již v dětství. Já si na onen den pamatuju docela živě. Pozdní letní deštivé odpoledne, bylo mi tak 9 let, a s mojí starší kamarádkou jsme prozkoumávali hlubiny tehdejšího internetu. Koukali jsme do televizního programu a viděli, že večer vysílají Věřte, nevěřte. Já ho v té době neznal, tak se mi má kamarádka rozhodla vyprávět nějaké příběhy, které si pamatovala. Uběhla tak hodina a dostala se i ke klasickým strašidelným příběhům. Byly to takové ty příběhy, o kterých jste již slyšeli, ale nesou si sebou něco divného. I přesto, že jsem je slyšel téměř před 10 lety, tak si je stále živě pamatuji a i teď, když tuhle epizodu v noci nad plechovkou Red Bullu nahrávám, tak se začínám bát. Dámy a pánové, Birkeho děti, dneska si řekneme pár příběhů na dobrou noc, které mě od dětství pronásledují v nočních můrách. První příběh jste možná již slyšeli, ale pro mě patří mezi ty nejsilnější. Jmenuje se I lidé dovedou olizovat ruce. Jedna dívka měla spát sama doma. Nebála se, protože měla u sebe svého psíka. Ten vždycky spával pod její postelí. A když děvče dostalo strach, vystrčilo ruku ven z postele a pes ji začal olizovat. To dívku vždycky uklidnilo. Večer si vlezla do postele a poslouchala rádio. Náhle přerušili program a hlasatel oznámil, že z nedaleké vesnice uprchl nepříčetný vrah, který požírá lidské maso. Bylo nutné zhasnout všechna světla, neboť nebezpečného šílence přitahovalo maso, krev a světlo. Dívka zasla lampu a vystrčila ruku z postele. Cítila, jak jí psík olizoval. Uklidnila se a usnula. Po chvíli se ale zbudila, protože měla dojem, že slyší, jak jde někdo po schodech. Vystrčila ruku z postele. Cítila, jak jí psík začal olizovat, uklidnila se a znovu usla. Za chvíli se zbudila podruhé. Zdálo se jí, že z koupelny slyší mlaskavé kapání. Kap, kap, kapity, kap. Ale zase jenom z postele vystrčila ruku, cítila, jak jí psík začal olizovat a uklidnila se a usnula. Spala klidně až do rána. Když druhého dne ráno vešla do koupelny, uviděla svého psa zavěšeného nad vanou na sušáku na prádlo. Byl podřezaný a všechna krev z něho vytekla do vany. Na zrcadle bylo krví napsáno I lidé dovedou olizovat ruce. Další příběh je docela krátký. Je to taková domácí pověst, která je napsaná tím stylem, že se jeví, jako by to byla pravda. Jmenuje se Rodinná dovolená. Dvě rodiny s dětmi se prý vydali tábořit do přírody pod stan někam k Sečské přehradě. Večer rodiče uložili děti spát a začali silně popíjet. Když se ráno probudili, s hrůzou zjistili, že stany jsou prázdné a v ještě doutnajícím ohništi spatřili ohlodané kosti.
V noci totiž zcela nepříčetní po požitém alkoholu dostali hlad a své děti zamordovali, upekli a snědli. Další příběh se jmenuje Tajemná stopařka a mám takový dojem, že jsme jej mohli vidět i v pořadu Věřte, nevěřte. Kamarád mýho známýho jel asi před 15 lety v noci sám autem po dálnici. Najednou viděl u silnice stát mladou holku v bílejch šatech. Tak si řekl, super, stopařka. A ještě k tomu hezká, aspoň mi bude cesta ubíhat líp. Zastavil jí a ona si přisedla. Tak jeli, známý se snažil konverzovat, ale holka moc nemluvila. Jen řekla, že chce domů. Že musí nutně k rodičům, kteří měli dům na kraji vesnice pár kilometrů odtud. Mluvila dost naléhavě a její hlas zněl nějak divně. Známý si řekl, že moc nemluví a je bledá asi proto, že jede ze zábavy a je jí špatně. Tak jeli. Už byli skoro u vesnice, když se známej najednou podíval vedle sebe. A holka nikde. To přece není možný, říkal si. Před vteřinou tady vedle mě seděla. Prudce se zabrzdil. Vyběhl ven z auta, jestli třeba nevyskočila za jízdy. I když mu to teda bylo divný, že by se toho nevšiml. Nic. Holka zmizela. Už byl ale na dohled od té vesnice. Tak znova nastoupil a dojel k tomu domu, co mu stopařka řekla. Zazvonil a otevřel mu starší chlápek. Známý mu povídal, před chvíli jsem vezl stopem kousek odsud vaší dceru, ale najednou mi zmizela z auta. Není už doma? Starší chlápek se na něj tak zadíval a zeptal se. Kde jste jako tu moji dceru vzal? Známý to místo popsal. Chlápek se na něj znovu podíveně zadíval a pak pomalu řekl, pane, já nevím, o čem to mluvíte, moje dcera je mrtvá. Zajelo jí auto cestou ze zábavy, přesně před rokem na tom místě, kde říkáte, že jste jí zastavil. Takže já vám děkuji, že jste poslouchali dnešní epizodu. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like nebo odběr a do komentářů mi napište vaše nejoblíbenější strašidelné příběhy. Já vám děkuji a uvidíme se u další epizody. Na dobrou noc.